Chutí vám řeknu o počasí, protože jak dnes, tak zítra bude vysloveně pěkně. Pojďte se podívat nejprve na oblačnost, která u nás nebude nějak významná. Pokud se dnes objeví srážky, tak to bude především v horských oblastech. Jinak by to mělo být spíš jen ojedinělé. No a teploty, tak ty budou, řekl bych, příjemné. Akorát do 25 stupňů Celsia by to mělo být v těch odpoledních maximech. Už tady ty odpolední teploty máme a vidíte, že například v Praze to bude rovných 25 stupňů, tedy na hranici léta. A když se podíváme na severovýchod, na Ostravsko, tak tam nabízím 24 stupňů Celsia a také převažující polojasnou oblohu. V noci polojasno, maximálně oblačno, většinou bez srážek a předpokládáme, že noční teplota bude kolem 8 stupňů Celsia, konkrétně v Českých Budějovicích. No a podívejme se třeba také do Brna nebo do Olomouce, tam to bude, řekněme, 10 stupňů. Východ-západ slunce v těchto dnech určitě povzbudivá informace. Jednak bude slunečno, takže dnů si užijeme a to parádně dlouho. Sluneční svit, jak vidíte, bude téměř 16,5 hodiny. Když se mrkneme na další dny, tak tam zítra ještě trošku lepší počasí, ve čtvrtek až 26-27 stupňů. Ovšem v pátek, jak vidíte, tak tam se přeci jenom dešti nevyhneme. Taky nás čeká drobné ochlazení, ale nebude to žádné velké drama. Tak tolik o počasí nejbližších hodin a dnů. Doufám, že si parádně užijete nadcházejícího léta. Mějte se pěkně a na viděnou.